Nejtěžší ponížení v životě často nepřichází ve chvíli, kdy selžeš. Přichází tehdy, když začneš mít podezření, že se z tebe stává někdo zaměnitelný. Někdo, kdo je na první pohled v pořádku, funguje, plní očekávání, nezpůsobuje potíže, ale uvnitř ví, že žije pod svou vlastní výškou. A právě proto je strach z průměrnosti tak zvláštní. Ne proto, že by bolelo být horší než druzí. Bolí spíš možnost, že se postupně vzdáš něčeho ostřejšího, náročnějšího a pravdivějšího v sobě, jen abys měl klid. Jenže tady začíná nepříjemná otázka. Je ten strach opravdu výrazem touhy po vyšším životě, nebo je to jen uražená ješitnost, která nesnese představu, že nebude výjimečná? To jsou dvě různé věci. Jedna tě vede vzhůru. Druhá tě nutí neustále se ohlížet. Jedna chce růst. Druhá chce převahu v očích druhých. Jedna tě nutí něco budovat. Druhá chce hlavně uniknout hanbě, že nejsi dost. A právě tady se otevírá rána, kterou si mnoho lidí nechce přiznat. Strach z průměrnosti může být znamením, že v tobě opravdu existuje něco, co se nechce spokojit s menší verzí života. Ale může být také znamením, že jsi příliš závislý na srovnávání. Že nechceš být velký proto, že cítíš volání k větší pravdivosti, nýbrž proto, že nesneseš, když někdo jiný působí odvážněji, svobodněji, živěji. V tom případě už nejde o velikost. Jde o zraněnou pýchu, která si oblékla vznešenější masku. To je první věc, kterou je potřeba rozříznout bez milosti. Bát se průměrnosti ještě neznamená být oddaný výtečnosti. Můžeš se děsit obyčejnosti a přitom milovat pohodlí víc než pravdu. Můžeš pohrdat průměrnými životy a přitom se každý den rozhodovat přesně pro všechno, co průměrnost vyrábí. Můžeš mluvit o svobodě a žít z půjčených hodnot. Můžeš obdivovat sílu a přitom si vybírat jen situace, ve kterých nic neriskuješ. Můžeš chtít působit jako někdo, kdo jde vlastní cestou, a přitom mít celý svůj vnitřní kompas přivázaný k cizímu souhlasu. Průměrnost v tomto smyslu není nedostatek talentu. Není to rozsudek nad inteligencí. Není to ani sociální urážka. Je to způsob existence, ve kterém tvůj život přestane vyrůstat zevnitř a začne být modelován zvenčí. Začneš se rozhodovat ne podle toho, co je nutné pro tvůj růst, ale podle toho, co je bezpečné pro tvůj obraz. Ne podle toho, co tě volá, ale podle toho, co tě uklidní. A od té chvíle už nebuduješ sebe. Jen se přizpůsobuješ. Friedrich Nietzsche byl vůči tomuhle pohybu mimořádně citlivý. Když útočil na státní morálku, nešlo mu o laciné pohrdání lidmi, ale o kritiku takového souboru hodnot, který člověka nivelizuje, splošťuje a učí ho považovat bezpečí, poslušnost a podobnost za nejvyšší dobro. Z jeho textů znovu vystupuje myšlenka, že jeden morální vzorec nemůže být dobrý pro všechny a že evropská morálka jeho doby funguje jako morálka stáda, která tlumí možnost vzniku vyšších, samostatnějších forem života. To neznamená, že dav jsou nějací hlupáci a ty jsi povolaný aristokrat duše. Tak jednoduché to není. Stádo je také něco v tobě. Je to tvoje část, která touží po teple, přijetí a úlevě. Ta část, která nechce být vyvržená. Která chce znát pravidla hry. Která se bojí dlouhého ticha, ve kterém už ti nikdo nepotvrdí, že jdeš správně. Stádnost není vždycky vnější skupina. Často je to vnitřní reflex. Automatická věrnost tomu, co je známé, schválené a sdílené. A právě proto se člověk nestává průměrným jedním velkým pádem. Stává se jim po malých ústupcích. Jednou neřekne to, co si skutečně myslí, protože nechce ztratit přízeň. Podruhé zůstane v práci, která ho vysává, protože nabízí rozumné vysvětlení. Potřetí se spokojí se vztahem, v němž není živost, jen známá struktura. Pak začne předstírat, že mu to stačí. A nakonec se stane něco strašně nebezpečného, jeho duše si na menší prostor zvykne. Možná i ty ten strach dobře znáš. Možná tě někdy v noci přepadne pocit, že takhle to přece nemělo vypadat. Že jsi nevstupoval do života proto, abys jen spolehlivě plnil cizí skripty. A přesto dál vstáváš do stejných dnů, mluvíš stejným hlasem, opakuješ stejné obrany a držíš se stejných vztahů, návyků a hodnot, které tě drží přesně tam, odkud chceš utéct. To je jedna z nejkrutějších podob průměrnosti, ne když nevíš, ale když víš a stejně zůstáváš. Tady už nejde o schopnosti. Je o rozštěpení. Jedna část tebe touží po intenzivnějším životě. Druhá část chce být ušetřena ceny, kterou takový život požaduje.
Jedna část tě táhne k výšce. Druhá si přeje polstrované schody. Jedna chce pravdivost. Druhá chce omluvu. A dokud mezi nimi nebude rozhodnuto, budeš se točit v kruhu, ve kterém se zároveň pohrdáš i šetříš. Německý filozof neviděl velikost jako kosmetickou věc. Nešlo mu o dojem, ale o formu života. Proto je mezi touhou vypadat velkolepě a schopností nést náklady náročného života propast. Vypadat velkolepě je relativně snadné. Stačí si osvojit rétoriku, gesta, názory, estetiku výjimečnosti. Můžeš citovat odvážné myšlenky, mluvit o autenticitě, obdivovat sílu, nosit na tváři výraz člověka, který něco prohlédl. Ale skutečná náročnost začíná tam, kde už nejde o atmosféru, nýbrž o disciplínu. Kde musíš ztratit určité výhody, opustit určité iluze, přestat se opírat o cizí potlesk a přijmout, že část cesty bude nepochopená. Právě proto Nietzsche nepůsobí jako myslitel pohodlí. Už jeho život nese stopu odloučení a rozchodu s tím, co mohlo nabídnout jistotu. Ve velmi mladém věku se stal profesorem klasické filologie v Basileji, později se zblížil s Wagnerem, v němž chvíli viděl kulturní naději, ale nakonec se s ním ostře rozešel. Kvůli vážným zdravotním potížím opustil akademickou dráhu a další roky žil spíše v samotě a pohybu, zatímco psal svá nejostřejší díla. Není moudré z jeho biografie dělat legendu, ale je fér vidět, že jeho myšlení nevznikalo z pohodlného středu, nýbrž z náročného odstupu a z věrnosti vlastnímu směru i za cenu ztrát. Tohle je důležité, protože mnoho lidí si tajně přeje velikost bez odloučení, bez přeformování života, bez zranění ješitnosti. Chtěli být neobyčejní a přitom zůstat plně kompatibilní se vším, co je udělalo obyčejnými. Chtěli by se cítit výš, ale nechtějí měnit měřítko. Chtěli by obdiv, ale ne samotu. Chtěli by sílu, ale ne výcvik. Chtěli by hlubší život, ale bez toho, aby museli zemřít některé své staré role. Jenže sebeutváření nikdy není dekorace. Když Nietzsche opakuje výzvu stát se tím, kým jsi, není to pozvánka k narcisnímu sebeobdivu. Je to tvrdší úkol. Neznamená to vytáhnout zvnitra nějaké hotové, čisté jádro a začít ho oslavovat. Znamená to projít procesem, v němž musíš rozpoznat své síly, své sklony, své limity, své lži a dát svému životu takovou formu, která není jen mechanickým produktem okolí. V téže linii pak stojí i slavná myšlenka, že člověk má dát svému charakteru styl. Ne tedy předstírat originalitu, ale vytvořit z chaosu sil určitou vnitřní kompozici. A tady se láme jedna častá iluze. Mnoho lidí si myslí, že autenticita znamená odpor. Že budou pravdiví ve chvíli, kdy přestanou poslouchat ostatní. Jenže i odpor může být závislost. Když celý život stavíš jako reakci proti cizímu soudu, pořád jsi na ten soud připoutaný. Jen obráceně. Pořád se točíš kolem publika, jen mu ukazuješ opačnou tvář. Skutečná vnitřní zásada nezačíná tam, kde vzdoruješ davu, ale tam, kde už svůj život neorganizuješ podle něj vůbec. I výklad Nietzscheho v odborných přehledech se vrací k tomu, že vzorový člověk má utvářet identitu sebeuskutečněním, nikoli spoléhat na něco, co jeho život ospravedlní zvenčí nebo nad ním. Proto může být strach z průměrnosti tak hanebně nečistý. Někdy v něm totiž není žádná oddanost pravdě, ale jen stud. Stud z toho, že bys mohl být přehlédnutelný. Stud z toho, že bys možná nebyl výjimečný materiál. Stud z toho, že existují lidé, kteří si troufnou žít odvážněji, zatímco ty pořád kalkuluješ. A odtud je už jen krok k zášti. Ne k tvoření, ale k tiché zášti vůči těm, kteří ti připomínají, co sám odkládáš. To je jeden z nejméně příjemných momentů sebezkoumání. Uvědomit si, že tvůj problém nemusí být nedostatek příležitostí ani nedostatek talentu, ale neschopnost snést vlastní neuskutečněnost. Je lehčí prohlásit svět za hloupý, povrchní, nespravedlivý nebo stádní, než se přiznat, že jsi sám příliš dlouho investoval do pohodlné verze sebe. Je lehčí cítit se nepochopeně než nedokončeně. Je lehčí pěstovat identitu výjimečného samotáře, než opravdu přetavit svůj den, své vztahy, své návyky a své priority. Kritik morálky by právě tady byl nemilosrdný. Neptal by se nejdřív, co si o sobě myslíš, ale jak je uspořádaný tvůj život. Kam jde tvoje energie? Čemu slouží tvoje zvyky? Jaké prostředí si chráníš? Jaké výmluvy opakuješ? Jaké bolesti odmítáš? Protože není těžké vyhlásit válku průměrnosti v hlavě. Těžké je vyhlásit ji ve struktuře dne. Těžké je přestat krmit všechno, co tě činí menším.
A to je bod, kde se ukáže rozdíl mezi výtečností a ješitností. Ješitnost je posedlá dojmem. Výtečnost je posedlá formováním. Ješitnost chce být viděna jako vzácná. Výtečnost chce být skutečně přesnější, silnější a pravdivější. Ješitnost nesnese začátečnictví, protože ohrožuje obraz. Výtečnost se k němu vrací, protože ví, že růst je často trapný, pomalý a dlouho neviditelný. Ješitnost miluje publikum. Výtečnost unese i období, kdy není komu co dokazovat. Možná jsi někdy pocítil zvláštní směs obdivu a odporu vůči lidem, kteří si dali život do přísnějšího tvaru. Kteří něco opravdu budují, něco opouštějí, něco snášejí. Ta směs není náhoda. Obdiv říká, tamhle je možnost. Odpor říká, tamhle je cena. A mnoho lidí chce možnost bez ceny. Chtějí záři bez víně. Tvar bez odsekávání. Výšku bez dechu, který v řečím vzduchu chybí. Myslitel sebepřekonání by tady připomněl ještě jednu zásadní věc. Sebepřekonání neznamená, že v sobě všechno rozdrtíš. Nejde o slepou válku proti sobě samému. Je o vyšší druh vlády. O schopnost přeuspořádat své síly tak, aby tě neřídilo to nejnižší, jen proto, že je to nejhlasitější. Člověk nemusí zničit svou touhu po uznání, své slabosti ani své obavy. Ale nesmí jim dát trůn. Jakmile se pohodlí, strach a potřeba souhlasu stanou zákonodárci tvého života, začneš být čitelný, předvídatelný a nakonec i poslušný vůči tomu, co tě zmenšuje. To je důvod, proč průměrnost není jen sociální kategorie. Je to vnitřní politika. Je to otázka, kdo v tobě vládne. Zda ta část, která umí snášet napětí, samotu a nejistotu kvůli růstu. Nebo ta část, která okamžitě hledá úlevu, omluvu a potvrzení. Většina lidí si myslí, že rozhodující boje života se odehrávají kolem velkých rozhodnutí. Jenže mnohem častěji se odehrávají v mikrosituacích. V tom, zda řekneš ano tomu, co tě rozptyluje. Zda zůstaneš v prostředí, které tě uspává. Zda se zas jednou prodáš za pohodlnější příběh o sobě. A právě tady se strach z průměrnosti ukáže jako dvojznačný signál. Může být zdravý. Může znamenat, že ještě nejsi mrtvý uvnitř. Že v tobě zbývá cit pro rozdíl mezi živým a ochočeným životem. Ale může být také nemocný. Může znamenat jen to, že chceš být nad průměrem v hierarchii pohledu, aniž bys chtěl vykročit z mechanismů, které průměrnost denně vyrábějí. V prvním případě je to volání. Ve druhém případě jen kosmetická panika ega. Jak ten rozdíl poznáš? Podle toho, na co tvůj strach tlačí. Tlačí tě do práce na sobě, nebo tě tlačí jen do srovnávání? Nutí tě zjednodušit život, nebo tě nutí vylepšovat obraz? Vede tě k větší pravdivosti, nebo k větší teatrálnosti? Učí tě něco obětovat, nebo tě nutí jen sbírat známky výjimečnosti? Pravá touha po vyšším životě tě dřív nebo později zavede k nepohodlným činům. Falešná touha tě zavede hlavně k nepohodlným pocitům. Níoske měl také cit proto, že utrpení nelze hodnotit jen zvenčí. V jeho myšlení se objevuje názor, že hodnota bolesti nebo obtíže závisí na tom, jakou roli hraje v celku života a že je povýšené rozhodovat za druhého, co pro něj musí být nutně jen zlem. To neznamená zbožtění bolesti. Znamená to, že ne každá tvrdost je nepřítel a ne každé pohodlí je dobro. Někdy je právě to, co tě pálí, materiálem přestavby. A někdy je to, co tě konejší, anestetikem úpadku. To je těžké slyšet, protože moderní člověk bývá cvičen hlavně v tom, jak se chránit. Jak se vyhnout přetížení, konfliktu, odmítnutí, trapnosti, nejasnosti, dlouhému úsilí bez odměny. Všechno to má své místo. Jenže když se ochrana stane nejvyšším principem, život začne být stále bezpečnější a stále méně tvůj. A tehdy vzniká zvláštní existence, navenek funkční, uvnitř zmenšená. Právě téhle existenci se pak v noci říká průměrnost. Nejhorší na tom je, že takový život často vypadá velmi rozumně. Má argumenty. Má kalendář. Má očekávatelné kroky. Má schválené milníky. Má společensky srozumitelný příběh. Jen postrádá vnitřní nutnost. A bez vnitřní nutnosti se člověk může stát výkonným správcem vlastního úpadku. Bude všechno zvládat, všechno obhájí, všechno vysvětlí a přitom se rok za rokem vzdaluje tomu, čím mohl být.
Možná právě proto jsou některé vztahy, zvyky a role tak nebezpečné ne tehdy, když jsou očividně destruktivní, ale když jsou jen dost snesitelné. Dost pohodlné. Dost známé. Dost přijatelné. Nedrtí tě, jen tě nevyžadují. Nevolají tě výš, jen tě ukládají do stabilního tvaru. A ty pak zaměníš absenci katastrofy za přítomnost života. Když se pak řekne autenticita, lidé si často představí spontánnost. Jenže autenticita v přísnějším smyslu nemá mnoho společného s tím, že prostě následuješ každé své momentální hnutí. Autenticita vyžaduje princip. Vnitřní osu. Něco, co dokáže rozhodovat mezi tím, co je v tobě pouze hlasité, a tím, co je v tobě skutečně hodné věrnosti. Bez této osy se člověk nerozvine v jedinečnost. Jen se rozpadne do impulsů, nálad a reakcí. A proto je tak důležitá otázka, zda chceš opravdu růst, nebo se jen nechceš cítit malý. To první je asketické v nejlepším smyslu slova. Ne ve smyslu sebetýrání, ale ve smyslu výběru, řádu a ochoty něco odmítnout. To druhé je naopak hladové a nestálé. Potřebuje neustálé známky vlastní hodnoty. Jednou se krmí obdivem, po druhé výjimečnou identitou, po třetí pohrdáním ostatními. Ale nikdy nenajde klid, protože jeho měřítko neleží v díle života, nýbrž v zrcadle srovnávání. Možná tedy nejsi paralyzován strachem z průměrnosti. Možná jsi paralyzován tím, že tušíš, co by bylo třeba opustit. Některé výhody. Některé vztahy. Některé role dobrého, přizpůsobeného, čitelného člověka. Některé drobné lži, na kterých stojí tvoje současné pohodlí. Některé návyky, které ti každý den ukusují sílu. Neleká tě to, že bys mohl zůstat dole. Leká tě most, který bys musel přejít. A most k vyššímu životu není romantický. Není z něj dobrá póza. Není na něm mnoho potlesku. Často na něm přijdou období, kdy si nejsi jistý, zda rosteš, nebo jen ztrácíš staré jistoty. Přijdou chvíle, kdy se ti tvá dřívější osobnost bude vnucovat jako pohodlnější domov. Přijdou dny, kdy budeš chtít zpátky vlastní klec, protože už si znal její rozměry. Ale právě tady se rozhoduje, zda z tvého strachu vzejde přerod, nebo jen další estetika neklidu. Friedrich Nietzsche by nejspíš nechtěl, abys hledal útěchu v tom, že jsi nějak hluboce výjimečný. To je příliš levné. Spíš by tě nutil položit si hrubší otázku, co v tobě má skutečně právo vládnout? Jaké síly chceš pěstovat? Jaký tvar dáváš svému dni? Čemu se klaníš, když jsi unavený? Kde se prodáváš pod cenou? Kde si pleteš laskavost k sobě s kapitulací? A kde si zase pleteš tvrdost s růstem, přestože jde jen o teatrální sebetrýzeň? Skutečný obrat totiž nezačíná ve velké deklaraci. Začíná tam, kde přestaneš vyjednávat se vším v sobě, co tě soustavně zmenšuje. Kde si přestaneš nalhávat, že tě jednou zachrání správná nálada, správný objev, správný okamžik. Kde pochopíš, že život se nepromění proto, že nenávidíš svou současnou podobu, ale proto, že konečně začneš být věrný náročnějšímu řádu. Neokázale. Ne pro efekt. Ale tvrdě a opakovaně. A právě tehdy dostane strach z průměrnosti svůj pravý význam. Už to není hysterická obrana ega. Je to cit pro zradu. Cit pro okamžiky, kdy se vzdaluješ vlastní možnosti. Cit proto, že člověk může zemřít dávno před smrtí, a to tím, že si zvykne být menší, než by mohl být. Nemenší než ostatní. Menší než sám před sebou. Na konci tedy nejde o to, zda budeš působit velkolepě. Ni o to, zda tě někdo označí za výjimečného. Ta nejvážnější otázka zní jinak. Dokážeš rozlomit věrnost životu, který tě drží při zemi? Dokážeš unést, že opravdový růst není lichotka, ale přestavba? Dokážeš přestat chtít jen vypadat jako někdo vyšší a skutečně začít nést tíhu vyššího měřítka? Protože skutečná hrůza průměrnosti neleží v tom, že bys nebyl slavný, obdivovaný nebo historicky významný. Leží v tom, že bys mohl promarnit možnost stát se vnitřně přesnějším, odvážnějším a pravdivějším člověkem jen proto, že jsi příliš miloval pohodlí, přijetí a zmenšenou verzi klidu. A to už není smůla. To je souhlas s vlastním zmenšením. Jestli tedy v sobě ten strach cítíš, neptej se nejprve, zda jsi dost nadaný. Ptej se, zda jsi dost poctivý. Zda jsi ochotný ztratit to, co tě činí přijatelným pro svět, ale nepravdivým pro sebe.
Zdaj si ochotný přestat se krmit pouhou představou velikosti a místo toho pomalu, tiše a bez záruk budovat život, který nebude potřebovat masku. Teprve tam se ukáže, jestli tvůj strach z průměrnosti byl jen zraněný narcismus, nebo začátek vzestupu. A možná nakonec zjistíš něco ještě nepříjemnějšího a osvobozujícího zároveň. Že tvým skutečným nepřítelem nikdy nebyla průměrnost jako nálepka. Nepřítelem byla poslušnost vůči všemu, co z tebe dělá člověka bez vlastní osy. Bez stylu. Bez vnitřního zákona. Bez odvahy. A právě odtud začíná jediná forma velikosti, která za něco stojí, ne ta, která tě dělá větším v cizích očích, ale ta, která tě konečně přestane zmenšovat v tvých vlastních.